Budova Centra volného času Pavutina už získává jasné obrysy. V přízemí se budou dělat hrubé omítky a patro brzy dostane zelenou střechu. Děti se mohou těšit na nové prostory pro různé kroužky, konírnu, prostornou keramickou i výtvarnou dílnu a velkoryse řešený taneční sál. Na Pavučinu se bude vstupovat hlavními dveřmi, kdy po levé straně bude kancelář, takže děvčata budou dostatečně vidět, kdo je znovu nově příchozí, takže můžou případně informovat nebo navést. U vstupu se nacházíme ve foaje, kde rodiče mohou čekat na své děti na kroužkách. Určitě tady bude nějaké sezení, nějaký příjemný prostor, nějaké skřínky, kde si děti mohou odložit věci a určitě také naši osmáci a další nějaká drobná zvířectva. Po pravé straně od vchodu se nachází taneční sál. Ten bude vybavený zrcadlovou stěnou, dvěma šatnami, skladem a je koncipovaný jako multifunkční prostor, který může sloužit i na spoustu jiných aktivit. Hojně využívaným místem na Pavučině byla vždy keramická dílna. Budou zde čtyři hrnčířské kruhy a také vypalovací pece. Tato místnost bude rozdělena ještě na dva úseky, na glazovací část a na část samotné výroby. Takže tady můžou fungovat dvě skupiny, aniž by se rušily. Na dílnu navazuje výtvarná místnost určená pro tvoření všeho druhu a levá strana budovy bude poskytovat zázemí dalším kroužkům Pavučiny i sociálně terapeutickým dílnám. V prvním patře se nyní vše chystá na pokládání zelené střechy. Konce měsíce, přelom měsíce by nám měly přijít panely, takže to zakryjem, začne se dělat zelená střecha, ale mezi tím se dole dělají elektroinstalace, vzduchotechnika, měli bychom od příštího týdne dělat omítky hrubé. Dominantou patra je velká terasa, která bude sloužit na zájmovou činnost i pěstování bylinek. Vcházet se na ní bude z multifunkčního prostoru, ve kterém bude i jídelna. Bude se tady samozřejmě konat i spoustu nějakých nových kroužků. Prozradím, že určitě chystáme vaření, zajímavé vaření, takové trošku ekologické. Zbytek patra bude sloužit na ubytování pro tábory i různé spřátelené organizace. Nachází se zde i byt pro správce a další místnosti s širokou škálou využití. Třetí úsek budou vytvořit konírny, kde bude mít zázemí chovatelský kroužek. Protože v této chvíli máme také zhruba 40 dětí, které pravidelně navštěvují chovatelský kroužek a konečně budou mít taky takový trošku prostor pro sebe. Stavba nyní pokračuje podle plánu a počítá se s jejím dokončením k 31. říjnu. A protože samozřejmě součástí tady té zakázky nebylo vnitřní vybavení, tak bude potřeba tuto budovu vybavit novým nábytkem. Když to všechno dobře půjde, tak já pevně věřím, že 1. ledna bude to datum, kdy se Pavučina ze svých náhradních prostor vrátí zpátky. Po vybudování nového centra se uprav dočká i jeho okolí. Počítá se s vysázením nové zeleně, motýlých louček, výběhem pro ovce, jezírkem a podobně.